Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Labské Chrčice, ležící na pravém břehu Labe Pardubického kraje, se staly místem další svatomartinské jízdy. Letošní ročník byl spojen s výročím 580 let od založení obce. Chladný 12. listopad neodradil žádného příznivce svatomartinské husy, a tak se sál místního pohostinství zaplnil do posledního místa. Ke svatomartinské jízdě zde patří i tradiční jarmark. V průběhu odpoledne ho navštívil snad každý z příchozích. Nesmělo chybět ani nic z toho sladkého k nakousnutí, nejen pro ty nejmenší. Ti dříve narození našli ve stáncích i něco pro zahřátí. Na pódiu se rozezněly fanfáry v podání základní umělecké školy v Přelouči. A tak je nejvyšší čas přidat se k ostatním divákům. Úvodního slova se ujal starosta obce Labské Chrčice, pan Václav Novák. A výročí 580 od založení naší obce. Přeju vám, aby se vám dnešní odpoledne moc líbilo. Mezitím se připravili mažoretky z Olešnice na své vystoupení. I přes chladné počasí bylo jejich krásně nacvičené vystoupení příjemným zpestřením, které sledovaly všechny generace se zájmem.
povědomost se dává obyvatelstvu místnímu i zdaleka. Tambor seznámil obyvatele s programem celého slavnostního odpoledne. Se na nás zdejší jarmark svatomartinský konati bude. Starosta obce přivítá pana Vaňka z Miletínka s doprovodem, který měl obec zdejší v držení v první polovině 15. století a propůjčí mu na dnešní den symbolický klíč od obce. Následně přijede svatý Martin s družinou a přiveze nám mladé víno z letošní úrody. Následovat ji bude požehnání vínu a obci zdejším panem farářem. Mezitím přivezl kočár vzácné hosty. Mezi nimi byl i pan Vaněk z Miletínka, který měl tuto obec v držení v první polovině 15. století. Pan starosta mu propůjčil pro tento den klíč od obce. Klíč obce Vaňkovi z Miletínka. Já děkuji panu starostovi za propůjčení klíče a přeji vám hezkou zábavu a hezký odpoledne. Ale to už za zvuku bubnů přijíždí svatý Martin na pověstném bílém koni. Veze sebou svatomartinské víno. Pan starosta mu následně propůjčil prapor obce, aby ho bylo možné provést obcí. Jménem naší nebeské jízdy vám děkuji za milé pozvání. Přijeli jsme rádi a jménem naším vám přeju vše dobré do nadcházejícího období a aby jsme se tady ve zdraví za rok zase takhle sešli. Mějte se moc hezky. Propůjčuji prapor svatému Martinovi, aby ho mohl provést po obci. No, letos se budeme snažit. Slova se následně ujal pan farář magistr Cyril Solčány, který požehnal obci i vínu. A chci vám tím ukázat, že všechno se má požehnávat a že my sami si máme navzájem žehnat jeden druhému. Pane náš Bože, ty nám dáváš mnoho dobrých darů. Také víno je tvým darem, je plodem země i lidské práce. A tvůj syn Ježíš Kristus si je zvolil jako znamení nové smlouvy ve své krvi. Požehnej nás na příjmu svatého apoštola Jana, a dej, ať víno, které přijmeme jako dar z tvé lásky k nám, je pro nás požehnáním. Pomoz nám, ať stále zakoušíme, že jsi Bůh pravý, dobrý a věrný, který vlévá radost do lidských srdcí a upevňuje jejich společenství. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Pane náš Bože, moudrý, tvůrče a laskavý Otče, všechno, co jsi stvořil, je dobré a krásné. Už při stvoření jsi rozhodl, aby země vydala zeleň a plody různého druhu. Celá příroda vydává svědectví o tvé moudrosti, lásce a tvůrčí moci. Prosíme tě, ať tvé požehnání spočine na dílech tvých rukou i na nás všech. Pomoz nám, ať moudře spravujeme svěřené bohatství a naše práce přináší hojnou úrodu. Abychom tě mohli neustále chválit za dary tvé štědré lásky. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Já si řekla, že to nebeší pekla, bez kytary nehnu se dá. Vidím rány ráje, jen když nám to hraje. Chladné počasí je nemilosrdné a tak je čas se odvázat a trochu rozhýbat. Nejednoho diváka roztančilo vystoupení mladé zpěvačky Jany Kociánové. Nebudeme sedět doma a budem tancovat. Zazněla spousta rychlých skladeb na rozehřátí. Do rytmu si podupávali mladí i starší. Pro ty nejmenší byly připraveny soutěže a zajímavosti. O zábavu tak měly děti opravdu postaráno. Naše zvídavá kamera se podívala i na kouzelné výrobky, které vznikaly pod rukama těch nejmenších.
Máme hotovo? Jo, máme takový video. Teďka ukážu koženku. Dívej, tam máš, jak se maluje očička. A jak jim to šlo? Dobře. A co ti šlo nejlíp? To pohádkový hradby. Pohádkový hradby, jo. Teď už je ale čas na další vystoupení. A tak se ještě jednou představila několika skladbami Základní umělecká škola z Přelouče. Místo očí mít pár knoflíků a černej nůž. Chladné odpoledne pokročilo. Přišla příhodná doba na rozdělání ohně. Za doprovodu hudební country skupiny Sud si všichni užívali pohodové odpoledne. A netrápit se tím, co netuším tím, co dá. Chtěl by být medvídkem a z výkladní skříně koukat se ven. Pro ty nejmenší si mezitím Loutkové divadlo Kozlík připravilo jednu ze svých poučných pohádek. Ta se opravdu líbila a svědčí o tom nejen plný sál těch nejmenších, ale i jejich zapojení do samotného dění pohádky. Po představení si děti mohly i loutky osahat a zeptat se loutkoherců na cokoliv, co je na loutkách zajímalo. Kdo si k němu čichne, poslouchá mě rychle. No, jak se to kvíči jmenuje? Jmenuje se poslouchačka, však si čichní vlečku. A teď mi dej pusu. Já jsem políbil vilu malvínu. Poslouchat mě budeš. Rychtáře dostaneš za muže a já pak trochu peněz, jajajka. Dneska jsem jim prngla, potekla jsem z rybníčku, protože chci vidět lidskou lásku. Na krmných rybičky spánky ta dušičky do hrnečku si je dám. Na krmných rybičky spánky ta odpolední část programu byla za zvuku praskajícího ohně zakončena velkolepým ohňostrojem. Večerní program byl v obecním sále ve znamení zábavy. Na své si přišel nejen milovník klasické diskotéky, ale i milovníci tomboly a příznivci hudební skupiny s názvem Něco.
Na všechny čekala i bohatá tombola. Budeme losovat tombolu letošní svatopardinské jízdy. Zábavě na letošní svatopardinské jízdy. A svatý Martin nám vylosoval první 40 zelený lístek s razítkem M. Další cenu je obložená mísa. Obloženou mísu vyhrává bílý lístek 101. 1-1-1. Obložená mísa bílý 111. K vyzvednutí hospodě do Mluvíče. K vyzvednutí hospodě. A další cena je 89 zelený. 89 zelený s razítkem M. Další cena, mixer smutý. Mixer smutý vyhrává růžový 128. Růžový 128, mixer smutý. Předposlední cena je kamera do auta a to vyhrává zelený 187 s razítkem M. Losujeme další cenu a to je elektrická příklepová vrtačka. A tu vyhrává žlutý 156. Tak a máme ještě jednu cenu a to je aromalampa. A aromalampu vyhrává zelený číslo 7. Náš večer ještě nekončí. Jedeme až do rána. Dokud tady budete, bude se hrát, bude se zpívat, bude se tančit. Takže vidím hojná účast a jedeme dál. Takže hezkou zábavu a díky za účast. Dnes to nebude klasická zábavovka, bude to takový komponovaný večer, řekl bych. Nicméně my se budeme snažit tady s kolegy, aby jsme vyhověli všem. Takže k odpočinku. Možná i k poslechu zahraje kapela něco. A já už ho slyším, jak jde. A taky cítím jeho kroky. A už se tají, a už se tají teď. A běhá nás po zádech. Šošovica hrá šokvazule, zlíně nějaké glupci bule. Svatomartinská jízda se opravdu vydařila a rádi se s vámi uvidíme na některé z dalších událostí.